Ahoj, zdravím všichni sběratele. Dnes si otevřeme 4 blástery Upper Deck SP 2020-2021. SP, není to SP Authentic, i když je to vlastně skoro přesná kopie tohoto produktu. Hlavně řadové karty jsou úplně stejné, jenom v logu mají SP místo SP Authentic. Takže kopírují celý ten base set, mají tam dále 40 nováčků a vychází právě pouze v těchto blástrech, kde je 8 balíčků po 5 kartách. Case se skládá z 20 takovýchhle krabiček z takovýchhle blástrů. Čím jsou lákavé? Samozřejmě cenou, ten box se pohybuje kolem nějakých 800, což je přijatelnější než box SP Authentic. Karty jsou pěkné a jsou tam blue paralelky. A vlastně v SP Authentic máte červené a tady jsou blue paralelky, a které jsou vkládány skoro do každého balíčku. Dále tam jsou Future Watch karty, nepodepsané, a ty vlastně modré jsou základní, jak kdyby. A pak jsou k tomu různé paralelní limitované varianty. Je tam možnost i na podpis, nicméně ta šance je velice malá. A včera jsem se účastnil breaku na Top 4 Collector z celého caseu tohoto blástru a podpis se nevytáhli. Jsou tam nicméně i jersey, a ty už se vytáhnout dají. Poměr 1:40 a jsou tam inzerty profiles, ty jsou 1:5 balíčkům. Jsou taky v různých variantách, v limitovaných i podepsaných. A je tam pak, jsou tam i podpisy Authentic Signature, ale jak jsem říkal, ty poměry vkládání jsou veliké. Je to takový retail produkt k SP Authentic a myslím si, že je to příjemné. A vzali jsme 4 boxy s sebou na dovolenou. A natáčeli jsme večer, takže světlo je slabší, ale tahle kamera to zvládá celkem zaostřit, takže myslím, že ten prožitek bude stejný. Jdeme se mrknout, co se nám podařilo vytáhnout. Podpisy jsou, myslím, jeden na ten case těch 20 blástrů právě. Ale si dělá ten checklist a není tady začal, že si to připomíná Autofacts, Artifacty. Jako takový hráči, který moc si podpisy nevychází, je to zajímavý, ale málo kdy se trefí, že to někdo nevychází s tím. Jasně, jako je retail SPAček, takže ty řadky jsou dostat. Je to nejlepší, a hnedka tady máme. No, ten tam zrovna myslím na podpisnici. Jasně, Brandon Gallagher, John Gibson, Carter Hart, a oblíbený nováček Jani H. Kampa, to je Sindery. Škoda, že tam jsou vlastně na týmu blue paralelky, že jiné varianty nejsou. No pak jsou jako normálně limitované, ne? No nejsou. Jsou? Jo. Viděli limitované, to jsou podle mě největší hity z toho. To neviděl ještě. Viktor Olofsson a Alexander Bartol, Authentic Profiles. A to je, nevím, jestli je taky paralelka, nevím, jestli je. Jonathan Drew. Jonathan Ibrdo, bývalý hráč Floridy. Nevím, Sutra. Carlson, Bohorvat, Barkov, Keandre Miller, Rukis a Kopitar. No, to designové je pěkný, ale je to moc podle mě nespíjačko, to je taky zvláštní. No, taky mám z toho rozporuplný pocit. Elias Peterson a Jake Ettinger, nováčko, skvělý asi. Authentic profile základní teda. Limitu, aha. Počkej, do limitu, aha. Tady je 1299. Andrej Svečníkov. No, nevím, bez pěkný, ne? To je? Tak to nechápu, no. Jaký tak Kučerov, Tomáš Hert. Je tohle základní, ta modrá okolí. Asi jo, ne? Dry Saitl, Carey Price, Jack Eichel, Kiefer Bellows a Alex Ovečkin. Myslím, že tam vždycky jeden jako kdyby lepší, než se to nemyslá nějaká. Jordan Stoll, Tyler Benson, a Sidney Crosby. No teda, pěkný box, box balíček. Je to tam druhá, Sebastian Aho. Tak. Braden Shen, Austin Matthews, Nick Schmaltz a Josh Norris. Hezký. Je Ettinger a Norris, paráno.
No, ty nováčky jsou přesně takový jako detailový. No, ale to si myslím, že je zajímavý. Connor McDavid, Roman Josi, Dylan Larkin, jediný hráč z Connorova draftu, který ho dokáže přečít. Přibrusli. Sidney Crosby a Dylan Larkin. Ten je tak rychle, že se dostal znovu do balíčku. Jdu dál, to asi nebudu nějak. Dobrý. No, jsou takový zábavný. Jo, jo, to je fajn. Nějaká šance tam je. No, pohodička, no. Každý balíčku vylepší karty. To je zvážení, jestli by to nebylo jako na retaily SPAčí, že by to měly být zadovky, ale takhle jsou dnes ty karty všechny originální. No, no jasně. Originální, jako. No, to je správný slovo. Tak když začni. Tak, Travis Konecny, Mark Giordano, a John Gibson na Blue, a za ním ještě Roman Josi, a John Klingberg. Klingon. Brad Prince, Hacka Lion Foodie, takhle na začátku, za ním ženě, Verensky a Brandon Pointy, to je na skládání nějaký mý. Igor Šestěrkin, Erik Stoll a Vítej Vaněček. To je ta limitovaná. Tak. Do 2299. Super, tak to je dobrý. To je fajn. A za ním ještě no, Bowen Byron. Pěkný balíček. A James Van Nisdijk. To je dobrý, ne? To... Jo, to je paráda. Když jsem na toho dal, to si myslím, že je to víc než vlast. Dougie Hamilton. Olofsson, opět Blučko, Ilja Sorokin, tam je toho hodně. Kane a Nico Hischier. Pěkně. Anthony Manta, Brad Marchand a Dylan Cousins, další slušný nováček. Ještě Matthew Barzo na modré. Queen Hughes. Zdíbaný draft. John Carlson na Blue. Svešníkov do duhy. Brady a Rekterýdy Parížák. Tak, Kyle Makar, Viktor Hedman a Tim Stützler. Alten Gear. To bylo hodně dobrých nováčků. Ještě Josh Bailey na Blue Paralelce. Sean Monahan. Poslední balíček druhýho blástru. To je fajn, jo. Dobrý. Zuccarello, Bouhorová. A víte, kdo je druhý? Parádička. Darcy Kemper a Cole Pomery. Tak to byl hodně pěkný blaster. To je dobrý. To je super. No, ale teďka už jenom ten podpis. Kapra, jak jsme zvyklí. No, určitě. Určitě ne. Když mě k tomu myslím. Jo, jo, jo. To je jersey, by to mohlo být, ne? To mohlo být. Jersey dal co? Jsem jako 40 centů. Jo. Jsem viděl teda. Bull, Elias, Ir Sutter, Opší, aha, Brock Bester. Tak to byl Vancouver balíček. Alexander Barkov, Matthew Tkaček, bývalý hráč Calgary. Oli Juolevi, další Vancouver. A Connor Hellebuck. Který je. Patrick Bergeron. Svečníkov, profanus Brock Bester, tohle je pro fanouška Linku Vrubla. Ideální do Grubry. Získané Gence. Ideální produkt do Grubry. Jack Eichel, Brandon Gallagher na modré a Kiefer Billows. Autony Grubry, skroz Bilarky. Začíná pakovat. To je ještě nám tečná Beriha. Dezinga. Veslav a naše limitovaná karta z tohoto blástru je Aleksandr Romanov. Givrardy a to je Sandrý. Nick Schmoltz, Tyler Benson. Jersey. Je to Jersey. Jersey. To ještě taková. Matty Skivlenik. Ty brdele, ty brdele. To vypadá hodně dobře. Vylezen ještě na konci.
Jak je Mjust? Jo, jestli to někde nevím. Okimera, jestli to fajn, to není uvedený. As having been worn by the features, to je to nebude jde Mjust. Jo, protože víš tak taky, co má ty se. Taková smutná trefa, no. Takhle to vypadá hezky, jako to taková nenápadná. Myslím si, že ty lepší nováči se má to vypadá to moc hezky. Nathan, Peyton Krebs, Grubauer, Vibridou a Ryan Sutter. Ještě máš ten balíček tam, ne? Aha, fakt. Jsem fascinován. No, no. Je takovou děrvinku, málo jsem myslel, ještě nevěděl. Děrvinku. Dej si drink. Dej si packu. Mark Stone, Josh Norris. Ten musí být vždycky. Přesně tak. Dustin Brown Blue, Steven Stamkos, Ryan O'Reilly. Tak, dobré, to nevím nevidět. Braden Shen, Austin Matthews, Nico Hischier, Authentic Profanos. Ovečkin na Blue. Pěkný. A jasně. Nathan McKinnon, David Perron, Jack Hughes na modré a za ní Matty Skivlenix. Základní Authentic Rookies. Connor McDavid, Carter Hart, nestratí. Victor Söderström, Dylan Strom a David Pastrnak. Alex Tak, Alexi Heponiemi, Max Pacioretty, Andrej Kopitar, Nikita Kucherov, Seth Jones, Jack Hughes, Vitaly Kravtsov, Jonathan Drouin a Max Pacioretty. Myslím, že zásadně byl byl teď tam. No, zatím to je Leon Draisaitl. Kerry Price, Tyler Benson na limitované, no tak to je pecka. A ještě spíl Pierre Olivier Joseph. Tomáš Hertl. To jsi přivolal ten nejstavší vlast. Dominik Kubarík, Barkov, Saša Chmelevský. Ovečkin a Drouin, ten druhý byl teda nabušený. Jordan Stoll, Dominik Kubalík na modré, to zachraňuje. Ale Kelfoot to sráží zpátky dolů. Vasilovský tovarec. Ne, to špatný, ale to taky. To je jako Benson. Tyler Benson, no, budoucí legenda Wars. A tak to byly 4 boxy. Všechny karty zveřejníme zároveň s tímto videem na našem webu. Řadové karty formou kupte, takže je můžete koupit okamžitě. Všechny lepší karty jako Blue Parallelky, Nováčky a limitované karty dáme do aukcí od 25 korun. Ty by měly začít také dnes, takže máte šanci je získat. Můžete si vlastně koupit řadové karty a počkat, než skončí aukce a pak si to vše poslat najednou. A k tomuto vlastně vám stačí závazný nákup těch řadových karet, kdy vlastně si necháte napevno v košíku, ale už vám je nemůže nikdo koupit a vy u nás máte 3 týdny na to, abyste vlastně dokončili ten nákup, takže po tu dobu můžete dále nakupovat a účastnit se aukcí. A my si dáme soutěž, kdy právě tenhle měsíc soutěžíme o vlastně jeden z těchto blástrů. Můžete pod každým videem na našem YouTube vlastně soutěžit a odpovídat na dotazy z videa a za každou odpověď získáte jeden hlas do měsíčního losování o tento blástr. My si dáme trošku ne složitější otázku, ale takovou rozmanitější, nebudu povástit jednorazovou odpověď jako včera, kdy jste měli pouze říct, jestli OPT nebo MVP. Dnes se vás zeptám, co říkáte vy na tenhle produkt SP a jestli je to zbytečné k SP Authentic, nebo jestli se vám to líbí, že je to dostupné a podobně. A za mě by to klidně mohly být nějaký SP Authentic Retail než SP, ale tohle je třeba matoucí, když nám přijdou řadovky, tak člověk musí pečlivě koukat na to logo, jinak byste fakt nepoznali ten rozdíl. Dejte vědět váš názor a já se na vás budu těšit u dalších videí, kterých mám předchystaných hodně a nezapomeňte dát odběr, proto abyste mohli soutěžit a hlavně proto, abyste dostávali informace o dalších videích a to je ode mě vše, mějte se krásně, ahoj.
Thank you.